kule nega, ale to nejde. Já jsem třeba taky měsíc nevěděl, záleží na tom, jak to autě. Když prostě tam to vyšla, tak to prostě prostě v zimě se měsíc nehnu to. Ale prostě furt je tam honí, už tam do kůta, ale těžký to má, těžký to má. Prostě přijdu, udělám si ho, svoji práci se potřebuju, takže hodně nevím, že vypadne velká stolice a se můžu natáhnout. Já jsem
Hezky. Hezky. Pojďte. Tady nahoru, tady mi to postaví. Ale nebuďte hr. Pojďme chvíli, no počkej, uješ maňák, to bylo u ní. Máte zrovna. Zrovna jako našeho mýho známého zabil. Dobře, Varda. Pojď, pojď. Pojď, toho, Láďu Kirinu. Kirinu, pochází od nás baráku. Já jsem to říkal, teda, že tam je rád, že tam tak jako by jeho chvíli byli na Karlovině. Láďa, Láďa. 49. Takhle si jedeš, nebo no. Přesně to jsme říkali, ne? Signál! Hezký! Hezký plán! O tomhle není diskuze už! Já jsem si fakt myslel, že to byl ten matý sakr. Ty vole, jestli to byl hrál, jo. Tak jeden. Teďka musíte vyhrát dva sety. Jde, moši. Takhle, čára můžu si zavrát. Ale když se zase udržtí, vole, tak si podání tam nezávidět. Už je to má jenom, protože jinak to bude, vole, dostaneš vadovku, vole, jo. Dobrý, dobrý, ať
šulini, vole, to není možná. Až jsme se pěkně barvané, vole. Víš, peku, vole, co tam je? Čau. Nazar, potupu. Volám, volaj, volaj! Čas. Čas. Dobře, dobře. Jo, jsem po. Jo. No, jo, jo. To je. No, no. Pojď, když to je nejlepší, vole. Zasavec! Thank you.
To si děláte prdel jeden! Je to tak? Není 20, to jsi Aspoň si ho střílejte týky. Dobrej! Promějte to už. Čas! Já nemůžu! Já vím. Jo, my taky. Já vím, tak vám taky netěžký. Ty vole, hra je to po čtvrtý hra, čtyřikrát hrál patu, vole, tak kam asi jdu, jediná rána, vole. A hovno, vole, hrál to třikrát patu, vole. Prohrávejte si to sami, chlapci. To jsem rusičný.